máte sklep a mohla bych ho vidět? Tak tohle je jedna z mnoha hlášek ze snímku, který na televizních obrazovkách doslova zdomácněl. Za komedii Kulový blesk stojí zkušené duo scénáristů Zdeněk Svěrák a Ladislav Smoljak. Ti se spolu seznámili v 60. letech, kdy pracovali pro Československý rozhlas, kde měli na starost pořad Nealkoholická vinárna u Pavouka. A právě v téhle relaci, v tom pořadu, se pomalu dala dohromady skvadra celého jejich mimořádně úspěšného projektu, který pojmenovali Divadlo Járy Cimrmana. To oficiálně vzniklo v roce 1967, kdy se světu představilo ve zkušebním představení v Malostranské besedě. A téměř okamžitě se tenhle soubor stal jedním z nejvyhledávanějších. A protože bylo potřeba divákům občas nabídnout i nějakou tu novou hru, ujali se psaní právě tihle dva pánové. A ti z divadelních her pomalu a jistě přešli na filmové scénáře. V době vzniku tohoto snímku za sebou měli už úspěšné texty nebo scénáře k filmům Jáchyme hoďo do stroje, Marečku podejte mi pero, anebo Na samotě u lesa. A stejně tak jako jejich předešlé projekty, tak i tahle komedie se zařadila do pomyslného zlatého fondu české kinematografie a ukázala, že Svěrák se Smoljakem zkrátka nedokáží napsat špatný scénář. A nikdy by se o to snažili. Kulový blesk se z jejich obvyklé tvorby ale přeci jenom lehce vymyká. Ano, i tady de facto tvůrci vzali jednoduchý příběh a na něj nabalili neuvěřitelné živé postavy, díky kterým vytvořili funkční svět. Tenhle snímek je ale jiný v tom, že po jeho skončení divák v sobě objeví i kousek něčeho smutného. Což je o to působivější, když si uvědomí, že tenhle pocit v něm vyvolal vlastně sled vtipných scének a událostí. Samotný nápad na ten film dostal Zdeněk Svěrák. Ten se jednoho dne sešel se svým kamarádem, literárním vědcem Vladimírem Karfíkem. A během večera přišla řeč i na jeho stěhování. A to nebylo stěhování obyčejné, ale jednalo se o poměrně náročnou čtyřsměnu, které šéfoval nějaký člověk z Akademie věd. Kdo ví, ten na to možná i 5 let studoval. Rozhodně celá historka Svěráka zaujala natolik, že se o ní podělil se svým kolegou. A protože oba měli vždycky cit pro absurdní situace, začali postupně přidávat jednu směnu za druhou a nakonec skončili u 12 a pustili se do psaní. A Svěrák na to zavzpomínal takhle. Řekli jsme, to je dobrý, jen z toho uděláme stěhování ještě v daleko větším měřítku. A už jsme si začali na papír malovat jednotlivé rodiny a jejich možné povahové vlastnosti. Výsledný scénář byl dokonalou komedií, která kloubila až absurdní humor s realitou počátku 80. let. A to bylo v období, kdy se v komunistickém Československu na byt čekalo klidně i několik let. Nebylo vůbec neobvyklé, že třeba čtyřčlenná rodina musela bydlet v malém 1+1, anebo se tísnila v bytě svých rodičů. Většinou v tom samém pokoji, kde jeden z manželského páru vyrůstal jako malé dítě. A právě díky zvolenému tématu byl vznik celé komedie od počátku bedlivě sledován cenzurou, která hlídala, aby se v něm neobjevilo něco podvratného a aby celý snímek ve výsledku vyzněl jako, že ta 12směna se dá v podmínkách socialismu s přehledem zvládnout. Psaní scénáře šlo autorům od ruky. Jediný zádrhel přišel v okamžiku, kdy se více zaměřili na postavu operního pěvce Bílka, který velmi ochotně a často ve filmu nabízel šálek dobré brazilské kávy. A tvůrci začali uvažovat o tom, jestli by nebylo dobrý ho nechat ve filmu doopravdy umřít. Nakonec ale tuhle myšlenku zavrhli, neboť byla zbytečně smutná a celý snímek by se dostal do zbytečně negativní atmosféry. Ostatně podobný styl vyprávění zvolili i ve svém předešlém filmu Na samotě u lesa, kdy nějakou dobu nechávají diváka žít s představou, že děda Komárek je po smrti.
A když se pak na plátně objeví živý, většina lidí si oddychne a celý snímek hned zní pozitivněji. Když se nad tím zamyslíme, oba zmíněné filmy by možná nebyly tolik oblíbené napříč generacemi, kdyby právě tyhle dvě zásadní postavy ve svých příbězích nakonec zemřely. Krista pána. Mistře, jste v pořádku? Já ano, a co vy? Musíte mi to vypustit. Zkuste to propíchnout, nebo se udusej. Pane, nekuřte tady. Může tady být rozlítej benzín. Jo, pardon. Pozor, pozor. Nestalo se vám nic, pane doktore? To je zařízení, co? Jinak jsme byli na Maďaru. Barandovští dramaturgové dlouho přemýšleli, zda scénář pustí do výroby, neboť se báli, aby se výsledný snímek nedotknul některých lidí na vysokých pozicích. A zároveň si nebyli úplně tak jistí tím, jestli si jeho autoři z celé 12 směny dělají srandu, anebo naopak chtějí ukázat, že se to dá zvládnout. Poté, co text schválili, byl osloven režisér Zdeněk Podskalský s tím, jestli by to nechtěl režírovat. Ten ale věděl, že filmová režie je velikým snem Ladislava Smoljaka. A tak souhlasil pouze pod podmínkou, že režie toho kulového blesku, toho filmu, se ujmou oba dva. A Smoljaková cesta k jeho vysněné práci byla dost komplikovaná. Ten se totiž za svůj život nikdy nedostal k pořádnému studiu nějakého uměleckého oboru. Sice se v roce 1952 pokoušel dostat na DAMU, ale tam ho nevzali. Nakonec vystudoval vysokou školu pedagogickou, která ale pro zodpovědné lidi na Barandově nebyla zárukou, že by zvládl odrežírovat celovečerní film. Ale i kdyby měl v té době třeba ukončené studium FAMU, bylo nepsaným pravidlem, že debutant vždycky svůj první film točil společně se starším kolegou, který zelenáče vedl a za výsledek nesl odpovědnost. Podskalský ale svého svěřence v uvozovkách dobře znal a věděl, že celý snímek záběr po záběru má v hlavě, takže do natáčení samotného vůbec nezasahoval. Hlavní hvězdou filmu byl bezesporu organizátor celé akce, doktor Radosta, kterého geniálním způsobem stvárnil nezapomenutelný herec Rudolf Hrušínský. Z jeho výkonu nebyli nadšení jen diváci, ale i samotní tvůrci. Podle nich totiž naprosto pochopil svoji postavu a dokázal ji okořenit hromadou maličkostí, které ji ještě více na plátně vykreslili. Ostatně jeho ležérní komentování veškerého dění a až otcovské jednání se všemi účastníky akce patří k nejlepším momentům, které kdy česká komediální tvorba měla. Další výrazná role psychologa Vladimíra Knotka byla původně psána pro člena divadla Járy Cimrmana Miloně Čepelku. Ten si scénář přečetl a líbil se mu. Dokonce výjimečně byl spokojený i se svojí postavou. Nakonec ale nabídku odmítl, protože ho filmování prostě nebavilo. Víte, filmování je tak, že je to strašně času na place, pořád se něco přestavuje a přistavuje a předělává a vlastně naprostou většinu času strávíte čekáním jako herec, zatímco v divadle ne. Takže roli nakonec získal ostřílený filmař v uvozovkách, Josef Abraham, který vtiskl svůj typický klukovský projev. Navíc celou roli Abraham pojal naprosto vynikajícím způsobem, kdy se během celého příběhu sám dostává do stavu, kdyby potřeboval psychologa. Jeho manželku stvárnila půvabná a křehká Daniela Kolářová. Podle jejich slov se jednalo o jeden z jejich nejoblíbenějších snímků. A vynachválit si nemohla ani samotné natáčení, které probíhalo v neuvěřitelně
přátelské atmosféře. Herečka je známá tím, že se na svoje filmy zásadně nekouká. A Kulový blesk je ale onou slavnou výjimkou, která potvrzuje pravidlo. Sama na otázku, jestli během natáčení tušila, že vzniká nesmrtelná komedie, odpověděla takto. Ne, to netušíte nikdy. Ani nemůžete. I když se vám scénář líbí, tak to neznamená, že se bude líbit lidem. Nechci být nostalgik, ale mám pocit, že tím, že se filmy točily v nepřirozených podmínkách, v prostředí totality a cenzury, tak si tvůrci museli dávat daleko větší pozornost na propracovanost scénářů. I co se týče vystavění humoru, který byl prostě inteligentní. Pane inspektor Drahoza, paní inspektorka, máte spáleno? Ještě ne, vždyť se stěhujeme až za týden. Okamžitě zbalit noční košile, lůžkoviny a tak dále. No, tak už jsme tady, je, ale toto trvalo. Uvolnit prostor. Teď postel pro inženýra sestavit. Teď. Nezlobte se, pánové, ale jenom. No, cvičný přesun se provádí zásadně v noci. To je zásada. Pojďte sem. Já jako pobočník doktora Radosti nařizuji, aby seznam. Kdo má můj seznam? Vemte si radši tyhle. Halo. Tady je pane Klotek. Já zastrčím. Pravota, je to cvičný. Zbal si jenom nutější věci a ráno si zase doma. Tak, pomalu. A daj. Tak, kabátek. A no, tady, Milko, vidíš? No, pomalu. No, tak. To je fajn, to si dám líp. Pánové, prosím vás, vy jste popili, já to chápu, ale já vstávám ráno do práce. Vemte si tady toho pána a jděte prosím domů. Prokurý vám. Velkým zklamáním pro Smoljaka bylo obsazení samotného operního pěvce Bílka. Od počátku totiž snil o tom, že ho ve filmu stvární legendární herec Jan Werich. K téhle myšlence se upnul natolik, že kolem postavy vybudoval neuvěřitelně půvabný a nostalgický svět. Jenže Jan Werich byl na tom v době příprav filmu zdravotně velmi špatně a prostě by to nezvládl a nabídnutou roli odmítl. Smoljak se s odmítnutím nějaký čas trápil, ale pak objevil skutečného operního pěvce Karla Kalaše. Ten byl uznávaným solistou Národního divadla. A vedle tohoto snímku si ho můžete pamatovat maximálně tak ze seriálu Arabella, kde měl malinkou roli. Nakonec se tahle ta volba ukázala jako geniální. Kalaš totiž svoji postavu nehrál, ale prožíval. Svou přirozeností a takovým tím starosvětským vystupováním naprosto zapadl do prostředí zaprášeného bytu, ve kterém nikoho z mladých nezajímá nic jiného, než jako co nejdříve vyklidit. Pro herečku Miladu Ješkovou se pak postava babičky Anežky Jechové stala životní rolí. A to přesto, že jako mladá začínala hrát ve filmech Miloše Formana a na plátně se od 60. let objevovala celkem pravidelně. Teprve tahle ta milá drobná paní nebo žena s šátkem na hlavě ji ale definitivně proslavila a díky ní se objevila i v dalších Smoljakových a Svěrákových filmech. V Kulovém blesku se stala postavou, kterou by filmu mohl závidět nejeden současný hororový tvůrce. Na první pohled byla malá a laskavá. Byla to ale žena, která zároveň byla všude a své otázky kladla kadencí hodně dobře promazaného samopalu. Otevřeš? Jo. Dobrý den. Nezlobte se, že vás zase obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. Máte sklep? No jistě. A mohla by ho vidět? Tak to máme prádelnu, sklep. Pak si vzpomene na půdu. Věro! Kde jsou klíče od sklepa? Tady. Dobrý den.
Co pak? Paní Jechová chce vidět sklep. Sklep? Tady se ti to nebude líbit. Bude ti to připadat daleko. To je dálka, pane Knotek. A hloubka, co? A hloubka. No, sklípek je to útulnej, což o to? Ale takhle daleko prohulí, to já bych asi nemohla. Proč vám dali zrovna tenhle ten sklep? No. Takovej ošklivý. Já nevím, jsme se sem nastěhovali a řekli nám, že je to náš sklep. Hmm. No jo, to oni si řekli, je novej. Tak mu dáme ten nejhorší sklep. Je to škoda. Jinak se mi ten váš byt moc líbil. Víte, na tohle doplatila Máňa. To je moje kamarádka. Neprohlídla si sklep a teď musí kýble uhlí tahat Bůh ví odkud. A nevyměnil by si to s vámi někdo ten sklep? Třeba tady. Dobrý den. Klabouch. A jí se musí líbit zrovna jeho sklep. Vy máte šikovnej sklep. Velký, blízko dveří, světlo. Ten by se mně líbil. Pane Klabou, nenašel byste si pro mě večer čas? Kolik hodin? V 8. A dost? No dobře. No, další zajímavou postavou snímku byl svérázný vynálezce inženýr Severin. Toho si většina diváků pamatuje hlavně díky jeho stolnímu vlaku, který přiváží v pravidelných intervalech tekuté zlato přímo z Vizovic. Mnohem zajímavější ale bylo, že tvůrci vlastně od úplného počátku vymysleli systém bezpečnostních airbagů do automobilu. V té době u nás nic podobného ještě neexistovalo. A v zahraničí se podobná vychytávka montovala jen do těch nejdražších vozů. Zkrátka bylo vidět, že Jara Zimmermann zanechal kus svého génia i svým objevitelům. Kameramana snímku Ivana Šlapeta během natáčení scén se Severinem napadlo, že by měli filmaři využít Smoljakovu podobu se slavným Albertem Einsteinem. Proto nechali na zeď nalepit jeho plakát a potom v jednom nepřetržitém záběru z něj kamera švenknula na samotného Ladislava. Ostatně právě tahle legendární scéna, odehrávající se v domě samozvaného vynálezce, byla původně vyšperkována mnoha dalšími vynálezy, mezi které patřil třeba drátěný výtah, připomínající klec pro ptáky. Většina z nich se ale nakonec filmu vyškrtala. Důvodem byla hlavně výsledná délka celé scény a zároveň by tak tvůrci zbytečně odváděli pozornost od příběhu samotného. Rodina se dusí. Haló, kdo tam? Já vás pořád nevidím. Kde jste? Aha, to jste vy. Vítám vás. Chvilku počkejte. Hned jsem dole. Já půjdu napřed. Mám pro vás vzkaz od doktora Radosti. Nemohl jsem se k vám dovolat. U nás je to věčně porouchaný. Tady mi slunce ohřívá vodu. Zadarmo. Tím se sprchuju. Tady nebydlím. Dáme si kávu? Nepohrdnu, děkuju.
Tím plaším ptáky a veverky. Jinak by mi sežrali všechny ořechy. To je praktické zařízení. Posaďte se. Doktora dostávám vzkazu, abyste si udělal na 14. září volno a zavezl opatrnou a flígra na tu svatbu. 14. počkejte to. Pojďte sem honem teďko. Teď je tam mrcha. Viděl jste, jak vystřelila? Čtrnáctýho září můžu. A co takhle dát si slivovici? Moje vlastní výroba. No, rád ochutnám. Pozor u druhé koleje, opakuji. Pozor u druhé koleje. Na druhou kolej přijel osobní vlak z Vizovic, opakuji. Na druhou kolej přijel osobní vlak z Vizovic. O tom, že si natáčení tvůrci i štáb užívali, svědčí i mnoho vtipných situací, které byly vlastně určené jen jim samotným. Třeba ve scéně, kdy doktor Ječný v podání Zdeňka Svěráka ostrou dikcí diktuje své telefonní číslo 280336. Nikdo z diváků netušil, že se nejedná o náhodnou změť čísel, ale o datum Svěrákových narozenin. Ku podivu během kontrolní projekce filmu neměl žádný z přítomných cenzorů žádné závažné námitky. Z filmu se musel odstranit jen jeden záběr. Jednalo se o scénu, kdy babička Jichová obdivovala prostornost své půdy slovy "To budu spokojená, tady se mi to bude věšet." Tvůrci za její slova dosadili záběr na Pražský hrad. Kulový blesk měl premiéru 1. srpna 1979 a stal se hitem. Někteří kritici ho dokonce označovali za vůbec nejpropracovanější komedii dua Smoljak Svěrák. Bylo to hlavně tím, že se film opřel o životní zkušenosti mnoha lidí z té doby. Během podobných stěhovacích akcí, kterých bylo požehnaně, při snaze vyměnit byt za větší byt a tak, nebo na horší místě za lepší a blíže školy, blíže autobusu nebo metra. Každý z tvůrců narazil na někoho, kdo alespoň vzdáleně připomínal některou z postav slavného filmu. I samotný Smoljak byl ve výsledku se svým dítětem spokojený. Vždycky dával k dobru historku z festivalu, kde film po několika letech opět promítali. Ladislav Smoljak si tenkrát svůj snímek užíval naplno a smál se od začátku až do konce. Po projekci za ním přišel jeden z kritiků, který seděl při promítání vedle něho a oznámil mu, že je jeho profesionálním přístupem naprosto pohoršený, protože to se přeci nedělá, aby se tvůrce samotný takhle bavil u svého výtvoru. Ale jemu to mohlo být jedno. Diváci snímek milovali a to pro něj bylo to hlavní. Navíc jeho úspěch mu konečně otevřel cestu k samostatné režii, kde už nad sebou neměl nikoho, kdo by ho hlídal a kdo by za jeho nápady byl zodpovědný. Svůj první samostatný režijní debut si nakonec Ladislav Smoljak odbyl v roce 1980, kdy se ujal režie komediálního muzikálu Trhák. A ten opět napsal společně se svým kolegou Svěrákem. Bohužel podobná sláva jako u Kulového blesku se nedostavila. A to byl jeden z důvodů, proč se nakonec věnoval filmovým projektům, které byly čistě spjaté s postavou legendárního Čecha a z neuznaného vynálezce Járy Cimrmana. Mezi ně patřily snímky Rozpuštěný a vypuštěný, Jára Cimrman ležící spící a glosující Nejistá sezóna. S příchodem 90. let pak Smoljak opustil svět filmových kouzel a vrátil se zpátky k divadlu, které miloval a které, jak během své kariéry zjistil, mu bylo mnohem bližší.